co, co se tam dělo na tom startu? Ještě tam pokusat, ne? To nedá pokoj. Nedá. Ale já nevím, třikrát jsem stavěl a nevím, nám lidi šli do plůtku. Na startu byl nějaký kameraman, či co tam překážel, ten se tam válel, nikdo ho přejel. No, v první zatáčce taky to lehlo a v druhé taky. Že jsi zůstal někde tam vyset a pak jsme to ještě zkoušeli sjíždět? No, tak sjíždělo se to furt něco, nějaký metr, viď, Tizi? Jo, já když viděl metr přede mnou, tak jsem musel špurtovat jako o život, aby ho dojel. No, to je jasný. To by nebylo, aby dědek ho předjel. Poběh okolo, vole, za těma plotama, za tím líkem jsem to oběh a naskočil jsem na půl. Už ty první zatáčce. No. A doleva. Doprava. No, ta první doprava. No. No. No tam byly padlý plůtky. Tam já jsem ležel, no. Tam byla hromada. No já to takhle obíhal krz trávu, vole. Aha, zajímavý. Ne, neobvyklý. Na startu tam zůstal stát před náma kameraman na pravé straně a my jsme tam byli z Čechů většina. Kromě Štybyho samozřejmě, ten stál v první řadě a tak teď se nevěděl, jestli se pojede, jestli to zastaví nebo no, ale prostě půlka balíku byla pryč, tak se jelo. Hned za tím kopcem pravá zatáčka, tam to leželo znova, takže jsme tam přijítli v plných šiškách. Tak různě po chodníku se to objíždělo, pak další zatáčce se to znova leželo. Bylo to strašně divoký v prvním kole, no. A no, s tím se nedalo nic dělat, no, tak jsme pilášili dopředu, nebo já jsem se snažil, dojel jsem někam na 15. místo a pak jsem se zastavil, potřeboval jsem si porazit a zrovna mi ta skupinka, kterou jsem celou ves, se to vzala a jela pryč. No. Potom šel sám někde, nějaký, někým nebo? Pak právě, že bohužel jsem tam zůstal sám a neměl jsem s kým se jako protočit a potřeboval jsem jakoby trošku porazit si někde svisit a nenašel jsem ten okamžik a už jsem to z toho nezberchal a poslední 3-4 kola jsem prostě propadal flek po fleku a ale já jsem relativně spokojený, bojoval jsem od začátku do konce a na to, že jsem trošku něco přechodil a včera jsem se vůbec necítil na závod, tak si myslím, že to není zase tak špatný. Jaký máš program další? To je jasné, jako všichni, příští týden v táboře, jak je to domácí závod, tak doufám, že se posunu trošku dopředu. Je tam hodně placu, kam se posouvat, takže uvidíme. Děkuji.